Vážený pane předsedo, vážené kolegyně, kolegové, vážení hosté, připadla na mne úlaha seznámit vás s naším účinkováním v Evropském parlamentu. Vím, jak jsou v ODS oblíbené zprávy o fungování klubů v jakýchkoliv institucích a v těch evropských zvláště. Proto se pokusím být stručný, když vím, že tento slib vždycky vyvolává děsběs, protože se stává pravý opak. Pokusím se to nenaplnit. Dnes je to skoro přesně rok, skutečně je to rok, jak ten čas běží, kdy proběhly volby do Evropského parlamentu. Bylo to v šílené atmosféře mediálního honu na vše se značkou ODS, určitě si na to všichni dobře pamatujeme. Výsledkem nálady ve společnosti byl zisk dvou mandátů oproti předcházející době, kdy nás bylo devět. Přes tento výsledek si troufám tvrdit, že se ODS v Evropském parlamentu nestratila, a to i díky té práci a aktivitě našich kolegů z předcházejícího období, protože skutečně ODS v té době zastávala velmi, velmi silné postavení v rámci frakce. V uplynulém volebním období založená frakce Evropských konzervativců a reformistů, které jsme členy, ve volbách naopak posílila, a stala se třetí nejsilnější frakcí v parlamentu, tak jak o tom hovořil pan kolega Said Kamal, předseda frakce. Důvodem úspěchu je, důvod úspěchu je jasný, ukazuje na to, že lidé v jednotlivých členských zemích už nechtějí slyšet idealistické a populistické řeši směřující k velké federalizované Evropě, ale začínají vnímat realistický pohled na Evropu. Nejvíc hlasů napříč Evropou ztratili evropští lidovci a socialisté a tou zprávou se také příliš nechlubí. Právě nyní se ukazuje, jak bylo rozumné založit novou frakci, která staví na eurorealistické modelu s voulenější strukturou, v němž základní roli hrají členské země. Vnímání Evropské unie a představy o růžové budoucnosti Evropy napříč členskými zeměmi se mění. Do frakce přišli noví členové z Německa, Finska, Itálie, Slovenska, Jirska a dalších zemí. Potvrzením, že lidé v Evropě hledají realističtější, vnímající Evropu je nedávný volební úspěch konzervativců v Británii a i výsledek prezidentské volby v Polsku, kdy novým prezidentem Polska se stal náš kolega konzervativní politik a člen frakce pan Andřej Duda. I pro nás si myslím, je to Určité světlo, že skutečně lidé začínají vnímat e, realistický pohled. Problém v Evropě neubývá, naopak to vypadá, jako by jich přibývalo, anebo si je sama Evropská unie vyrábí sama. Evropský parlament se zabývá skoro, dá se říci, vším, kde a kde, čím, co, jakého úředníka napadne. A zbytečnosti přibývá, bohužel. My samozřejmě velmi dobře rozumíme, že mnohé věci jsou u nás doma vnímány jako okrajové záležitosti, které jakoby nemají vliv na českou politickou scénu. Bohužel je pravdou, že v, mnoha, v mnohých případech mají rozhodnutí na úrovni Evropské unii přímý dopad nejen na naši legislativu, ale bohužel i staženo potom i na ekonomiku. Proto je důležitá naše spolupráce s poslaneckým klubem ODS v českém parlamentu. Tak jak je naše politika i nadále koordinovaná a konzistentní, tak je to, myslím, velkou ukázkou naší dobré spolupráce. Jsem skutečně rád, že se nám to daří oproti jiným, jiným stranám. Ne jako v případě lidovců a socialistů, kteří například v Evropském parlamentu hlasovali pro kvóty migrantů, i když o tom moc nehovoří, ale doma tvrdí zcela něco jiného a jsou proti. Je to jenom ukázka toho, jak. Jsou často, jak často podléhají vlivům frakcí, ve kterých jsou, a drobně zapomínají, odkud jsou. Právě migrace ze Severní Afriky a zemí Středního východu jsou zásadním tématem, který hýbe celou Evropou. I dnes toto téma velmi často zaznělo. Naše pozice je trvalá, zásadní. Jsme proti přerozdělování uprchlíků mezi členské státy a jsme tady proti kvótám. Kvóty mohou být jen spouštěcím mechanismem ještě většího přílivu nešťastných lidí, jdoucích za chimérou lepšího života. Chápeme jejich, jejich situaci, ale pomoc Evropské unie musí být v prvé řadě na jejich území, v jejich domácím prostředí. A možná i velmi velkory se pojata, aby pochopili, že řešení je u nich doma. Dalším velkým a často diskutovaným tématem je smlouva TTIP, už je Honza Zahradilý zmiňoval, tedy smlouva o volném obchodu s Amerikou nebo s USA. Je zajímavé, jak vehementně je proti velká levicová část parlamentu v čele s komunisty. Už to o něčem svědčí. My se snažíme smlouvu TTIP maximálně podporovat, a to jen z důvodu ekonomických, ale jako určitou symboliku, podpory severoatlantické spolupráce a směřování evropských zemí. Nevím, s kým jiným bychom takovou smlouvu měli podepisovat. Možná vás nějaká země blížší napadne. A nebo napadá ty levicově smýšlející strany. Nemohu nezmínit i situaci Řecka. Euro, Eurozóna se dostává do vlastní pasti historické nedůslednosti a ukazuje nám mnoha rizika eura jako měny přijaté na politickou zakázku s potlačením zásadních ekonomických kritérií. Tato situace jen potvrzuje správnost naší podpory domácí měny a je velkým varováním před nesmyslným urychlováním přijetí eura, které bohužel zažíváme i dnes. Tématem dnešních dnů v parlamentu je vyhlášení Evropského nebo Energetické unie na evropské úrovni. Energetika, zvláště nesmyslná podpora obnovitelných zdrojů, není jen náš český problém, ale je to problém zeleného idealismu celé Evropské unie. K energetické unii přistupujeme hlavně z pohledu vnímání naší domácí situace, protože je to právě energetika, která bude do budoucna silně ovlivňovat celou naši ekonomiku. Probíh raných témat je obrovské množství a nechci vás tady tím unavovat, ale zmíním jen pár například boj o vyrovnaný a úsporný rozpočet, velké téma jednotný digitální trh, což je biznis velkého, do budoucna velkého rozsahu, kosmický výzkum, který se nás dotýká, protože agentura právě pro kosmický výzkum je v Praze a je další možností pro nás dalšího rozvoje. Financování vědy a výzkumu je tématem, protože je to obrovské množství finančních prostředků, které, o které bychom měli také zabojovat. Je to asi 74 miliard eur, docela velký balík. <těk> Kontraverzními tématy, které pečlivě sledujeme, jsou například posilování Evropské centrální banky, velmi, velmi nebezpečný směr, velmi důležitá a skoro neutuchající boj o jedno sídlo Evropského parlamentu, ten nesmysl snad někdy skončí, ale bohužel je to boj. Nebojím se říci takhle, také, že Přihlouplé kvotování zastoupení žena mužů, které podle mého názoru víc uráží ženy, než je zdrávo, je také velkým tématem, tak jak Evropa vyhledává některá hloupá témata. Složitým tématem a velmi, velmi diskutabilním a, troufám si říct, také nebezpečným je Evropský prokurátor. Další téma jsou různé zelené regulace, které poslední výkřik byl zákaz plastových tašek, což byl zase ukázka, kam směřuje myšlenkové hnutí v rámci Evropy. A velká debata o geneticky modifikovaných plodinách. To je jen část možná těch nejzákladnějších okruhů, kterou se snažíme hlídat a kde máme i dlouhodobě konzistentní pozice. Jak vidíte, na mohutný dvoučlený klub je to docela široký záběr. Těším se, že i v rámci dnešního dne zazní různé diskuzní připomínky k tomu, abychom my mohli čerpat a věděli, že jsme na jedné lodi myšlenkově s celou ODS. Děkuji za pozornost.